jsme dojeli až sem. Jsme borci. I když to nejhorší nás teďka čeká teprve, takže uvidíme, jaký borci jsme. Dáme to? Vidíme, jo. Za kým to jde? To je to boračko. Jedeme z Konicu do v podstatě k Mostaru nebo pramenu řeky Budvy a dali jsme si to takovým offroadem trošku. No tak offroadem, on to zase úplně offroad není, no je to taková cesta naštěstí zpevněná. Dá se potom jet, i když tady sraz dolů. Tady lidi bydlí. Což je docela náročný. 20 kg Mostar, 24 Konic. Pekelnou cestou. Peše to kolo.
Jdem na to, jo. Tam se vyslal nahoru. Nahoru, nahoru. Tamhle. Aha. Tady se jezdí offroady ve městě. Možná horší než tam. Prostě vesnice. Kde jsi? Nevesinie. Nevesinie. Vypadá na křesťanskou vesnici. Prodávají tu pivo a jsou tu kostely. Romantická procházka k vodopádům, respektive pramenu, který vyvírá ze skály. Thank you.